Takže ahoj, já jsem Tajmík a zdravím vás u nového videa, konkrétně u druhé části z ostrova Guernsey. Tady ten dům za mnou, tady mám na měsíc, tohle auto taky, takže pojďme se podívat dovnitř, uděláme si takovou menší prohlídku. Tady jsou takový hezký červený dveře. Vůbec se tady nezamyká, je to jak na vesnici. Tady je taková ložnice. Tady je koupelka, to vám ukazovat nepůjdu, to jsou takové klasické věci. Tady jsou takové strmý schody. No a tady nahoře je moje království. Trošku jsem tady uklízel, nejde to asi poznat. Tady je kuchyně, tady mám office, tady pracuju a hraju hry. Tady chilluju pěkně v obýváčku, mám tady čerstvé růžičky krásně. Tady koukám na telku, taková pohodička, no. A půjdeme se ještě podívat ven. Tak já už jsem tady venku a všimněte si, že tady mají jablka zdarma. Takže si hnedka ze dvě nějaký hezky vezmeme. A já vám hnedka ukážu proč. Já jsem si vůbec nevšiml, že v tom okně někdo byl zrovna. A pak jsem se díval na to video a všiml jsem si toho na tom videu až, no. Takže takový zpestření, takový šok trošku. Dívejte, tady jsem našel takový krásný koníčky. Tak uvidíme, jestli budou chtít jablíčko nebo ne. Ahoj. Pojď sem, pojď. Pojď honem, no dej si jablíčko. Pojď honem. No hlavně mě nekousni, prosím tě. Tak jsi hodnej koníček. No ty jsi tak hodnej koníček. Krásnej. Teda. Tak to si zasloužíš ještě jedno jablíčko. No nehaž to po mně. Tady máš druhý, na? Pojď. A jak se jmenuješ, koníčku, co? Ty jsi teda nemehlo. Ale jsi krásnej. Pojď sem, pojď. Pojď, ještě pohladím. Tak viděli jste krmení koní. Naštěstí nám to vyšlo. Trošku jsem tady jako to nemohl najít, ale nakonec jsem to našel. A teďka přemýšlím, co dál, no. Ukážu vám asi auto, a jak se tady jezdí na opačné straně silnic, jak je to tady hrozně úzký ty cesty a celkově prostě všechno naopak tady, no. Takže jdeme na to. Taky jsem si vzal jabko, musím říct, že výborný, organický. Teď jsem se tady bavil s tím pánem a spravuje tady ty okenní lišty, nebo jak to nazvat. Tak jsme si říkali, jako, že je to jiná barva, ale to vůbec nevadí. Tak a jdeme si ukázat to auto, jak to vypadá. Můžete si všimnout, že ten volant je úplně na opačné straně tady. Jo, tady ta brána bývá vždycky zavřená, takže si ji občas musím otevřít. Jo, dívejte, jak je to hrozně tady úzký. Musím dávat bacha teďka zprava zleva. Vypadá to, že dobrý. Tady to nesmím odřít hlavně. Tak a můžeme jet. Musím si zapnout navigaci, protože to tady ještě moc neznám. 200 meters, turn right. Po pravé i po levé straně prostě. Když se teďka potkám s autem, tak musím prostě mu uhnout. Tak už jsem dorazil tady do místního obchodu. Tady si půjčím vozíček, mám nachystaný, někdo byl hodnej. A ukážu vám nějaký moje oblíbené potraviny. Tohle je super, takže tam hnedka ze 3 přihodím. Hodně bílkovin, doporučuju. Beef jerky úplně v topu, sušený hovězí maso. Pro ty, co máte rádi kolu, tak prodává se dietní kola, všichni známe, že jo? Tady to je takový snídaňový proteinový nápoj, taky superová věc. Proteinové tyčinky. Ty nesmějou chybět za žádných okolností. Oříšky jsou super věc, konkrétně kešu, ale lepší jsou nesolený. Banány, klasika. A dívejte, co tady mají, prajmíček tady je, takže vezmeme hnedka tady ze 4 od každého po jednom a přivezu někomu do Česka, kdo jste si psali, tak přivezu. Všimněte si, že dokonce v plechovkách se začal prodávat, musím vyzkoušet. Jestli si vzpomínáte, u posledního videa jsem zmiňoval tady guernseyské máslo, že mají vynikající, to samý platí o mlíku.
Starbucks, Costa, moje nejoblíbenější dvě kávy, kafe. Já vám pak chci udělat samostatný video o chlastu, o šampaňským konkrétně. Tohle je suprový, bývá levnější než Moet, tady mají levnější Moet. Nechal jsem tady 50 liber jenom za tady tu tašku malou. A ještě k tomu chlastu, jo. Tady se neplatí jakoby daň, clo, tuším, takže chlast je tady levnej, no, ale já moc nepiju, takže se mi to jako nevyplatí. Ještě jsem vám chtěl ukázat, jak vypadají teďka nový libry, jak vypadají teďka anglické peníze nově. Si můžete všimnout, že jsou tady takový průhledný vodoznaky na tom. Možná si tady pamatujete tu pláž přede mnou z předchozího videa, já vám to pak ještě ukážu víc zblízka, ale rozhodl jsem se sem jet podívat znova, protože jsem tady objevil nějaký golfový tady hřiště, jestli to můžete vidět tam v pozadí. Takže se tam chci jít s váma teďka podívat, jak to tam vypadá. Tak tohle je ta krásná pláž z minulého videa. Můžete si všimnout, že je teďka odliv, takže tady není jako moc vody. A je to extrém, fakt to lítá prostě metry nahoru dolů, příliv, odliv. Je to hodně typický tady pro Guernsey. Tady máte mušličky, ptáčci tady lítají. A dívejte, jak jsou ty lodičky na suchu. Tak tady můžete vidět, jak vypadá to golfové hřiště. Trošku tady fouká, ale to vůbec nevadí. Jak se tady promenáduje Racek v travičce. Nemají se tady špatně. Mě říkal známej, že nikdo tady jako z místních nemá rád Racky a že jeho máma je vždycky krmila. A zrovna když mi to říkal, tak nám auto posral Racek. A bylo to zrovna, když jsme vyjeli z té myčky v tom prvním videu. Takže tam někdo nahoře si dělá srandičky. Tak viděli jste nakupování a něco málo z ostrova a teď musím vymyslet, co dál, protože se tady toho moc dělat nedá. Je to tady prostě pro ty zbohatlíky z Anglie, kteří tady chcou dožít, anebo ti místní, kteří se tady narodili. A k tomu se váže taková jako vtipná historka, za kterou mě hodně lidí asi nebude mít rádo, ale je to prostě fakt. Jelikož tady na tom ostrově nebylo moc lidí, tak prostě se všichni jako množili mezi sebou i v rodině. To znamená, že ti lidi tady jsou fakt jako pomalejší, prostě je to vtipný, přijdete do obchodu, typek vás obsluhuje nebo na letišti třeba a prostě jako trvá jim to věčnost a jsou hrozně pomalí. A když se na něco zeptáte, tak většinou nevíjou a přitom tady jsou jako pracujou tady, žijou tady a nevíjou něco, jo. Prostě já jsem tady pár dní a už toho vím víc, jak oni pomalu, jo. Takže taková jako to, no, historička. Tak ještě jsem dneska moc nejedl, tak tady mám takovou prasárnu a tady taková nenápadná reklamička. Ještě jsem si tady dal primíček, zahraju si tady svoji oblíbenou hru a půjdeme si někam projít, ukážu vám asi místní kostel. Už jsem tady venku, můžete vidět, že se nám už setmělo, takže tady musím chodit s baterkou a jdeme se podívat tady na ten místní kostel a hřbitov z Teska Odvahy. Tak už jsem tady na tom místním kostele The Paris Church of St. Miguel du Bail. Je to vlastně francouzský kostel, takže tu je spousta francouzských hrobů. Asi se tu nehodí úplně natáčet, ale mně to přišlo krásný tady, tak jsem vám to chtěl ukázat. Koukejte na ty okna, na tu budovu kamennou. Některé ty hroby jsou i 200-300 let starý. Dívejte se, kolik je tam jmen na těch náhrobcích. Má to tady kouzlo, má to tady svoji atmosféru. A líbí se mi tady, takže jsem vám to chtěl takhle v noci ukázat, jak to tady je. Teď je tady zrovna otevřeno, máme štěstí, tak tam aspoň nakoukneme. A tak to tady nějak vypadá. Tam bylo celkem veselo, jako v tom kostele. Tam byl nějaký normálně asi sraz, tyjo, nějaké sekty svobodných zednářů nebo něco takového, tyjo. Tady mají takovou místní galerii umění. Dívejte tady na to krásný Porsche, to si jednou koupím. Ani není zase tak drahý, tyjo, 50 000 liber.
asi 1 000 000 korun, něco přes mega, to se dá. Dívejte, tady je taková ruina, stará, spadený barák. Střecha tady jenom zůstala, takový rám dřevěný.